Pojď, rozehráváme. Mateši, chci běhat, ale dělej. Na krátko. Tak, dobře. Peťo. Mocní šaroco, koukej. Její první gól na to. Ať do ruky, no. Filipe, pojď, Filio. Jo. Bratišku, pojď sem! Přihraj! Přihraj! Dobrý gol! Výborně! Bratišku, ty pořád tady pořád. Ivane, vem si ho, vem si ho. Šlápni ho tam, nesmí tě obejít. Čeko, pojďte. Dnešního turnaje a to je neslyším? No perfektní, to je Byšice A, takže velký potles na tým. A pochopitelně k tomu pohár, odměny, medaile.
Já to tam